S našimi komunálními zastupiteli říkáme, že kampaň začíná den po volbách a ta kampaň se vede tím, jak člověk využívá svůj mandát, aby dělal něco pro lidi, anebo třeba v případě europarlamentu, aby brzdil nějaké nápady, které nejsou pro Českou republiku dobré. Takže pro mě... Co budete brzdit v tom europarlamentu, pokud se tam dostane? My budeme rozhodně brzdit všechno, co máme v našich 7 zásadách, konkrétně třeba v roce 2026 se má znovu hlasovat o zákazu aut na benzín a naftu, jejich nového prodeje. A tohle to je určitě věc, kterou třeba pan Niedermayer v tom prvním hlasování podpořil. A jsou i další strany, které to podporovaly a my prostě dáváme jednoznačně na stůl slib, že my to nepodpoříme a podobně budeme přistupovat i k dalším obdobným otázkám.